Pekárna a cukrárna Jehůdka má v Liberci tradici již od roku 1991. Založila ji dnes 72letá Libuše Jahodová. A sortiment je opravdu sladký. Jak to tady vidíte, několik druhů koláčů, ty zákusky, no a potom sezóně, že jo. Teď bude Valentín, tak se budou dělat ty valentýnské srdíčka a takové. Začnou Velikonoce, tak to je fůra beránku a hlavně mazance. Mezi výrobky má sama paní Jahodová své favority. Mám ráda tady ty vázané koláčky, ty mám moc ráda a mám strašně ráda Vánočku, protože to naše kynutý těsto, já si myslím, že má málo konkurence. Děláme to klasicky, neděláme ze žádných směsí. To moderní je teď v těch zákuskách, ty jogurtové zákusky, že jo, kdysi se z jogurtu nic nějak nedělalo. Co ale předcházelo dnešnímu zavedenému cukrářství Jahůdka? Každý něco rád dělá, no mě prostě od malička starý kuchařky sbírat a zkoušet ty recepty a představovat si, v jakých podmínkách to dělali. Já jsem od jakživa ráda pekla. Chodila jsem známým péct na svatby a na křtiny, nebo co jako bylo. No a pak, když se udělala ta možnost, tak my jsme vlastně začínali jako malý bufet, protože vlastně lyžaři, kteří jeli nahoru do hor, tak se vlastně neměli kde stavit, jenom v té hospodě. A takhle jsme si řekli, že to budou mít při ruce. Je to kousek od autobusu. Po 15 letech v Rudolfově se podnik přemístil do větších prostor, již pod vedením dcery paní Jahodové. Jednalo se o budovu bývalého Elitexu na Soukeném náměstí. Tam byla 3 roky, ale zase tam nebyl kontakt s těma lidma, jenom se rozváželo a pořád lidi říkali, že by prostě si chtěli k tomu pečivu sednout. Tak začala jedna cukrárna u hudební školy. Provoz cukrářství rozhodně nebyl jednoduchý. Paní Jahodová se navíc pro zahájení podnikání rozhodla poměrně pozdě, v 50 letech. Já jsem nikdy a na nikom nežádala žádný dotace, všechno jsem si vlastně řídila sama. Takže vlastně pořád jsem měla takový ty problémy, nikdy jsem prostě neměla nadbytek. Slaďovat tedy musela vysoké pracovní nasazení se starostí o rodinu. V té době již měla i několik vnoučat. První 3 nebo 4 štědré večery se ještě vlastně peklo. A pak se vlastně, protože nebyl na nic čas, tak přímo v té pekárně se na stůl hodil ubrus. Tam jsme se všichni sešli a tam jsme prostě večeřili. A teprve ten 2. a 3. den jsme vlastně měli trochu svátky. No. Tak jako každá profese, podnikání paní Jahodové ji stálo oběti, ale přineslo i mnoho dobrého. Vzalo mě to hodně klidu. Takový nějaký moc odpočinku, přitom při těch 15 letech jsem vůbec vlastně nezažila nějaký odpočinek. Soboty, neděle, my jsme dali na dveře ceduly, že máme vyprodáno a stejně ještě lidi přišli, jestli nemáme aspoň okraje. Dalo mě to uspokojení a tady, když se dívám do těch regálů, tak je to takový, trošku mě to dělá hrdou, no. V současné době naleznete v Liberci 3 jahůdkové cukrárny. Na Tovarišském vrchu, v ulici 5. května a v paláci Siner. Do podniku je přitom zapojena již 3. generace. Z rodiny jako pomáhá akorát vnučka, dceři pomáhá a snacha je jako hlavní pekař. Základ těch dřívějších dobrých podniků bylo to, že se dědili právě tím, že byly zkušenosti, které předal otec a další třeba získal ten syn nebo ta dcera a po ní zase další. To byl právě úspěch těch největších našich slavných podniků. Paní Jahodová se však nadále podílí na výrobě sladkých dobrot. Kromě toho se stará o 17 vnoučat a snaží se i aktivně trávit volný čas. Chodím na procházku se svojí oblíbenou dogou. No, mám pár slepiček, hodně se věnuju čtení, hodně jsem cestovala. Snažím se nezůstat stará. A jaký je její recept pro zahájení úspěšného podnikání? Nesmí odradit první dluh a první neúspěch. Prostě člověk musí jít hlavou proti zdi, jinak to prostě dneska nejde.